Dobrý večer, nebo spíše pozdní odpoledne, máme léto, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je poprvé v našem rádiu náčelník štábu Zemské domobrany pan Aleš Přichystal. Pane Přichystale, já vám přeji dobrý večer a díky, že jste si dobrý udělal večer, na svobodné rádio čas. Dobrý večer, i posluchačům. Tak v první řadě bych měl otázku hned rovnou. Měli jsme tady domobranu, potom jsme tady měli národní domobranu. Teď jsme měli zemskou domobranu, máme zemskou domobranu. Už jsem o tom hovořil s Ivanem Kratochvílem, ale on mě spíš odkázal na vás. Takže prosím vás, jaký je v tom rozdíl? Asi se oba shodneme, že domobrany je potřeba u nás tady. Protože co si neuděláme sami, nikdo za nás neudělá. Tak jaký je v tom rozdíl? Jestli byste to mohli vysvětlit. Tak pokusím se. Především bych chtěl konstatovat, že myšlenka domobrany je stará, velmi, velmi stará, dávno. Nic jsme nevynalezli, nic jsme nenašli, žádnou Ameriku jsme neobjevili, domobrany už tady byly dávno a jsou tady znovu. Jo? A určitě tady byly pokusy od roku 1990 založit nějaké domobrany, ale zejména v souvislosti s momentální situací v Evropě, ve světě, ale zejména v Evropě, která není dobrá, která, jak vidíme, se komplikuje v podstatě každým dnem, jo, kdy nevíme, co se vlastně bude dít dále. No tak vznikla myšlenka začít se organizovat, začít se cvičit, začít se připravovat. Správně jste říkal, že tady bylo více domobran bezesporu. Řada skupin si říká domobrana a působí lokálně, samostatně ve svém městě. Jo, maximálně má přesah do třeba sousedního města nebo sousední vesnice. Je to naprosto v pořádku. Jo, není tady žádný pokus udělat něco centralizovaného, zejména proto, že stát samozřejmě této myšlence nepřeje. Jo, takže víme, že tady nějaké domobrany byly, jsou tady a bezesporu další budou. A je to naprosto v pořádku. Nikdo si neděláme monopol na to, aby jsme opravdu byli jediná domobrana. Jak vlastně zemská domobrana vznikla? Je to tak asi 2,5 roku, kdy vlastně tady existovala pouze jedna jediná domobrana, národní domobrana. My jsme byli členy této domobrany. No a řada z nás, kteří jsme působili, tomu říkám, jako polní velitelé, to znamená jako velitelé v poli, nebyli jsme členy toho nejvyššího velení, jsme si začali uvědomovat, že mnohem důležitější než nějaké politické působení je ta praktická činnost. Jo, něco, co bylo nazváno jako military. Jo, to znamená, že my jsme na rozdíl od nějaké politické činnosti skutečně začali více cvičit v poli, dělali jsme taktická cvičení, střelecká cvičení a vlastně všechno to, co podle našeho názoru k té domobraně patří. No a tehdy jsme se poněkud nesetkali s pochopením tehdejšího vedení národní domobrany a na základě toho být neradi, jo, protože samozřejmě si uvědomujeme, že každé tříštění sil je velice špatné, ale prostě nešlo to jinak. Jo. Nešlo to bohužel jinak, tak jsme se tehdy rozloučili a ti prostě, co měli podobný názor, jako řada z nás, jako zejména řada velitelů ze Středočeského kraje, ale nebyl to jenom Středočeský kraj, tak jsme odešli a založili jsme zemskou domobranu. Jo. Naštěstí dnes je situace už poněkud jiná. Jo. I národní domobrana v podstatě dnes dělá to též, co jsme tehdy chtěli dělat my a co děláme dodnes. A mohu konstatovat s velkým, ale opravdu velkým potěšením, že skutečně dnes považujeme národní domobranu a doufám, že národní domobrana i nás za naprosto bratrské organizace. Společně spolu cvičíme mezi velením, mezi veliteli, jsou přátelské kontakty, nejenom pracovní, ale opravdu i přátelské. Jo, takže máme řadu společných akcí, máme společné odborné zázemí právě v oblasti třeba společného štábu. Jo, takže jsem nesmírně rád, že ač si to někteří samozřejmě nepřejí, tak jsou tady sice dvě velké domobranecké organizace, ale jak já říkám, když přijde průšvih, tak bude úplně jedno, jestli na tom levém rukávě, jo, kde máme ty znaky těch domobran, máme znak zemské domobrany nebo národní domobrany. Prostě hold budeme stát bok po boku a úplně bude jedno, z jaké jsme domobrany. Tak to chápeme a tak to spolupracujeme, což je nesmírně dobré. Nejenom pro nás, pro domobrance, ale vlastně i pro lidi v této zemi. Jestli to takto stačí, alespoň stačí. Stačí. Další otázka.
Podobné zaměření mají i českoslovenští vojáci v záloze Za mír Ivana Kratochvíla. Spolupracujete i s československými vojáky v záloze? Nejenom, že spolupracujeme, ale v podstatě tato organizace je s námi asociována. To znamená, že spolupůsobí s našimi domobranami a pokud děláme nějaké velké akce, zejména pokud se jedná o třeba velitelsko-štábní cvičení společná, která děláme každý čtvrt rok, tak lidé z této organizace, kterou jste jmenoval, Ivana Kratochvíla, se těchto našich společných akcí zúčastní. Takže ano, táhneme všichni za jeden pro vás a máme, říkám, i společné, nejenom zájmy, ale i společné akce, zejména v tom odborném vojenském zaměření. Výhoda jejich je to, že mají mezi sebou, jak samotný název napovídá, vojenských odborníků a my samozřejmě vojenské odborníky vítáme a potřebujeme. Jo. Proto se snažíme třeba zapojovat do práce odborného štábu, kde vlastně ty svoje dosavadní vojenské zkušenosti a znalosti, které mají, dávají ve prospěch vlastně společných všech domobraneckých organizací. Pokud je mi známo, a Ivan to tady říkal, tak českoslovenští vojáci v záloze byli BIS označení jako velmi nebezpečná organizace v otázkách bezpečnosti státu a uvedli tam nesmysl, že to je ozbrojená organizace, přitom oni tvrdí, aspoň Ivan to několikrát opakoval, že v případě nutnosti obrany vlasti, tak oni by museli získat zbraně od nepřítele, že jako klasicky vyzbrojení nejsou. Jak na tom je zemská domobrana, co se týče nějakých zbraňových systémů, nebo jakým způsobem by probíhala taková akce zemské domobrany, prosím, pane Přichystale? No, především se tomu musím usmívat, pokud jsou česovojáci v záloze ozbrojenou organizací, tak v tom případě si dovoluji tady skromně poukázat na to, že třeba takový svaz myslivců je mnohem, mnohem lépe, za prvé masovější organizace a za druhé pravděpodobně i lépe vyzbrojena, byť sice jiným typem zbraní, ale velmi dobře vyzbrojena. Takže by mě zajímalo, jestli například tady pánové z BIS považují i svaz myslivců za nebezpečnou organizaci. Ano, považují. A tam je samozřejmě zbraní taky hodně, tak já nevím, tak třeba i myslivci jsou pro ně děsně nebezpečné. Ano, jsou. Ano, no, jsou. Vidím to, tak vlastně každý, kdo má zbraň a má nezávislé myšlení, je pro ně asi nebezpečný. No ale co je to za znak? Čeho je to znak, když je prostě nebezpečný někdo, kdo má legální zbraň, jo, kterou vlastně má v souladu se zákonem této země a přesto všechno je považován za nebezpečného? Co to je za myšlení? No, myšlení Evropské unie. Protože Evropská unie prosazuje... Dobře, ale já bych to dotáhl dál. I to myšlení Evropské unie, jako co to znamená, když někomu zakazujete být ozbrojený a mít přitom jiné myšlení, že jo, smýšlení. To je podezřelý, to už moc demokracie nemá společná. Ne, nemá, vůbec to nemá. Teď bych se spíš věnoval tomu, co cvičíte v rámci zemské domobrany, jak to tak probíhá, co se tam ti lidé... Řeknu to takhle, přijde mladý člověk, dneska nemáme vojnu povinnou a on by měl o tohle tu problematiku zájem, tak kam se má přihlásit a co ho čeká a jak to potom všechno probíhá. Popsat takový s takovou strukturu a náplň práce zemské domobrany. Tak především by byl strašně rád, kdyby těch mladých lidí bylo poněkud více, protože samozřejmě věkový průměr domobrany obecně u nás je, řekněme, spíše střední a vyšší střední věk. Jo, těch mladých je pomálu. Máme samozřejmě i takové skupiny, kde jsou mladí a jsme nesmírně rádi, že takoví lidé existují. Ale že by zrovna mladí lidé se u nás masově hlásili, to bohužel zatím ne. Možná je to naše chyba. I z těchto důvodů jdeme právě příští týden, jsme pozvaní a jedeme na zkušenou. Je velké cvičení slovenských branců, což je naše zase bratrská slovenská organizace, která na rozdíl od nás má věkový průměr velmi nízký a budou pořádat týdenní velké taktické cvičení z mnoha prvky. A my právě jsme pozvaní jako zemská domobrana velení, abychom se přijeli podívat, jak oni to dělají. Pozvání jsme přijali, pojedeme tam a budeme se přiučovat, jak na Slovensku dokáží
připoutat mladí lidi. Přiznám se, toto ještě plně neumíme, jo, protože skutečně náš věkový průměr. Jsou tady spíše zkušení lidé než mladí lidé, řekněme to takto. Co děláme? Především to odpovídá vlastně i složení nebo řekněme struktuře. Protože my máme základní skupiny, to je na úrovni třeba města, obce nebo nějaké menší aglomerace, jo, a ty skupiny vlastně si dělají svoji činnost. Střelecké cvičení, taktické cvičení, rádioamatérské, logistika, zdravotnictví a tak dál, vlastně první pomoc. Jo. Všechno, nebo sebeobrana, prvky boje zblízka a podobné záležitosti. Jo. To si každá vlastně skupina může dělat sama. No a pak máme cvičení na vyšších úrovních, kde můžou být taktická cvičení v poli, to je třeba jednodenní, dvojdenní cvičení, jo, kde se sjede více skupin, nebo třeba celý kraj a v rámci těchto cvičení pak se cvičí veškeré praktické věci, které k tomu přináleží. No a takovou naší specialitou, kterou zase bychom chtěli my předat dál směrem na Slovensko, to zase v tomhle jsme asi více blíže, využíváme právě bývalé vojenské odborníky, a pravidelně jednou za čtvrt roku pořádáme tak vlastně velitelsko-štábní cvičení, které se účastní velitelé a členové štábu a tam se probírají veškeré věci, co se vlastně učí na vojenských akademiích, ale mě potom velitelé v praxi. Takže tam učíme velitelé skutečně dobře velet, protože ne všichni domobranci měli příležitost být třeba vojáky z povolání, důstojníky a velet nějakým jednotkám. Ale samozřejmě, pokud by byl nějaký problém, tak se počítá s tím, že velet budou. Takže musíme je naučit velet. I to je důležité, aby znali v podstatě umění velet. Takže učíme tomuto vojenskému umění. Je součástí toho výcviku také vojenská strategie. Známe spoustu z historie případů z různých válek, z různých střetnutí, že špatně zvolená strategie nebo nedodržení strategie znamenalo porážku. Asi takovou nejznámější bitvou je Waterloo, kdy Napoleon stanovil dobrou taktiku, ale ty jezdci mu to nesplnili, no a Wellington ho porazil. Tak učíte se ty vaše členy i té strategickému vojenskému myšlení? V podstatě to je, my spíše se pohybujeme na nižší úrovni než strategické, to znamená operačně taktické, ale samozřejmě i na to zabrousíme. Například minule jsme si vykládali o tom, co je to válečné umění v podání čínského, že jo, známého čínského vojenského teoretika Sun Tzu, že jo, který vlastně jehož umění války do dneška patří mezi naprostou klasiku a učí se na všech vojenských akademii světa. Takže i když jsme tam zabrousili, řekněme, do té strategie, tak přiznajme si upřímně, strategii to na to nemáme. Jo, na to nemáme, prostě snažíme se opravdu na té operačně taktické úrovni se pohybovat, to znamená na úrovni krajů, měst, okresu, ale jako, že bychom si nějak troufli vést nějaké strategické údery v rámci Evropy, to opravdu ne, to spíš beru jako to ne, samozřejmě, že ne. Já jsem spíš neměl něco, co myslím, strategii velkých nějakých bitev nebo velkých, ale taková strategie, dejme tomu, je potřeba, aspoň já jsem laik, prosím, tak ano? Se ptám, tak myslím si, že strategie je asi potřeba možná, že to nazýváte těmi operačními cvičeními, když se tam sejdou třeba 2, 3, 4 oddíly, tak aby, dejme tomu, nedělali všichni všechno, ale aby se rozdělili nějaký ty úkoly a tohleto, aby věděl každý, kdo co má dělat. To určitě děláme, to právě učíme ty velitele, ale to není strategie, to jsme na té úrovni ještě té taktiky, to znamená na té nejnižší velitelské úrovni. Tak, taktika. Jo, děláme to samozřejmě. Ale říkám, neděláme si nějaké iluze, že bychom vedli nějaké strategické operace, na to fakt nemáme. Jasný. Mimochodem na to nemá pomalování armáda České republiky, která spolíká opravdu obrovské množství peněz, na to špak my, co si všechno upozorňuji, všechno hradíme naprosto ze svého. A děláme to ve svém volném čase, na rozdíl od profesionálu. Přesně tak, to dělá. A všichni to dělají. Jak jste zmínil Českou armádu, tak tady mi chodí někteří vojenští odborníci, kromě Ivana, i pan Martin Koller, a ten prohlásil, je to analytik, že by naše armáda byla schopná ubránit území
jak maximálně z Středočeského kraje 14 dnů. Navíc by neměla. A není naprosto schopná... To je velký optimista. Já prosím. Myslím, že by to byly tak maximálně týden a byly by to 4 okresy. Ale dobrý, tak jako buďme optimisticky. Prosím. Tak jo, Středočeský kraj a 14 dnů. Tak je optimista. Tak, je, tak znamená, že v podstatě nejsou schopni třeba uhlídat hranice, kdyby bylo potřeba. Ptám se vás, žádali jste vy jako velení zemské domobrany, stejně jako to udělali českoslovenští vojáci v záloze za mír. Já musím říkat tyto za mír, protože mi Ivan vždycky nadává, že na to zapomínám, že to je ten celý název. Žádali jste o spolupráci Ministerstvo národní obrany, nebo dneska už je to jenom Ministerstvo obrany? Samozřejmě nejenom Ministerstvo obrany, my jsme nabízeli pomoc a nabízíme ji stále obecně státní správě i veřejné správě, to znamená městům i krajům, ale na to musí být dva. Jeden, co to nabídne, a druhý, co tu nabídku vezme. Jo, berte si, že pořád jsme pro stát nepohodlní, protože nemají nad námi kontrolu, jo, to za prvé, a za druhé i ty orgány, v podstatě jako je Ministerstvo obrany, že jo, policie, hasičský záchranný sbor, nás berou v podstatě jako konkurenci. Navíc amatér, z jejich pohledu amatérskou konkurenci. Jo. Nehledě na to, že máme mezi sebou lidi, kteří velili tisícům vojáků, tisícům lidí, což dneska málo, který velitel armády České republiky v podstatě má tu šanci, na to, že pak policie. Že? Naši lidi opravdu veleli tisícům, obrovským jednotkám. Přesto všechno jsme bez jejich pohledu naprostí amatéři. Jo, takže ano, několikrát jsme a pořád tom budeme pokračovat, jo? Protože my opravdu chceme tomuto státu pomoct. My mu nechceme tomuto státu, že slyšel o tom, že nás dokonce osočili, že připravujeme státní přehrad. Převrat. Ne, prostě, ne, opravdu ne. Jo? Říkám, že v žádném případě nemáme v úmyslu za někoho prostě tyhle ty problémy řešit, to ať si vyřeší oni sami. Ne, ne, kdo si to způsobil, tak ať si to vyřeší. Žádný převrat neplánujeme, nemáme to v úmyslu, ani nás to ku podivu nikdy nenapadlo. Jo, jediný, znovu opakuji, co vlastně domobrana je, máme to napsáno i vlastně na těch našich nápisech, i v tom názvu, my jsme domobrana, my opravdu budeme bránit své domovy, my nebudeme nikde na žádnou frontu nastupovat, do žádného zahraničí nepůjdeme, skutečně jsme tady o to, aby jsme pouze a své domovy. V širším pojetí to můžeme vzít jako svoje město, svůj kraj, jo, ale ne opravdu, že bychom šli bránit někde široko daleko, jako ne, to opravdu ne. Mnoho těch sluníčkářů, odpůrců, domobrán nebo vojenských organizací tak tvrdí, prosím vás, na co potřebujeme domobrany nebo nějaké vojáky v záloze, když nám vůbec nic nehrozí, před kým by nás měli bránit. Tak jak vy na tuhle ten argument těch sluníčkářů máte odpověď? Já jsem si teď ještě vzpomněl mezi tím, že jsem vlastně neodpověděl plně na tu předchozí otázku, tak ještě uvedu jednu perličku. Jo, jednu perličku a pak se prosím vrátím k této vaší otázce. Není to, že bych se ji snažil nějakým způsobem zamluvit, ale že jsem ještě si uvědomil jednu perličku, kterou jsem neřekl. Možná jste slyšel, že ministerstvo vnitra, nějaký odbor boje proti extremismu, nebo tak se to jmenuje, každý rok vydává čtvrtletní zprávy. Ano, čtvrtletní zprávy o extremismu. Vždycky se na to těším, je to pro mě velice, velice pozoruhodné čtení. Někdy je to lepší, jak bývalý dikobraz, jo, protože co se tam člověk dočte, to je opravdu velmi, velmi, velmi komické. A když jsme si tam dočetli asi zhruba před rokem a čtvrt, jo, po několika pokusech skutečně nabídnout své síly, svoji pomoc veřejné správě, že ministerstvo vnitra hodnotí jako velmi nebezpečné právě na snahy domobrany, domluvit se se státem a domluvit se s městy a s obcemi, jo, právě na spolupráci, tak to bylo hodnoceno jako velmi negativní a velmi nebezpečné. Jo, takže když chce někdo pomoci tomuto státu, tak je to tímto státem, respektive některými úředníky, hodnoceno jako velmi, velmi, velmi nebezpečné. Tak to je jenom taková perlička, skutečně můžete si kdykoliv na stránkách ministerstva vnitra, všechny ty čtvrtletní zprávy jsou a pokud někdo by se chtěl bavit, vyloženě doporučuji, je to zábavné čtení. Tak to je jenom, to je takové odbočení. Teď bych se s dovolením ještě vás, byste byl tak laskav, protože říká moje paměť je chatrná, kdybyste mi připomněl ještě jednu tu otázku, na kterou jsem 100% slíbil odpověď.
To bylo, sluníčkáři. Ty sluníčkáři, vlastně, ano, přesně tak, že není proti komu se bránit, ano, ano, ano. No, tak jako nejsem si tím plně jistý, že zrovna v tomhle to mají tak nějak pravdu. Jo, jako to zaprvé zaměňují příčinu a důsledek, jo, když nás vlastence obvinují z toho, že vlastně tady strašíme a že tady vlastně nikdo není, proti komu bychom bojovali, no jestli to náhodou opravdu nezaměňují příčinu a důsledek, jestli to, že tady nikdo není, není důsledkem právě té naší činnosti, nás vlastenců, kteří si myslíme, že je třeba pro naši bezpečnost něco dělat, protože nevěřím, že ta druhá strana neví, jo, že zrovna tady jako existujeme a že máme třeba jiný náhled na problematiku nelegální migrace, než je v Německu, než je v Británii, než je ve Francii. Jo, bezesporu se to ví a možná i proto starých tolik není. Jo, ale, takže to je první věc, ale druhá věc je to, že uvědomujeme si, že máme otevřené hranice. Já vždycky na tuhle ten argument zodpovídám, většinou je to v Praze, že pracuji v Praze, že jo, tak když se mě na to lidi zeptají v Praze, tak já říkám, máte pravdu, žádné nebezpečí v této chvíli tady není. Ale uvědomte si, že přesně za hodinu této chvíle tady může být. Protože hodina, to je přesně ten čas, kdy z německé hranice po dálnici dojedete do Prahy. Jo. A že v Německu ty problémy jsou, to snad nám nebudou ani snad sluníčkáři tady říkat, že ne. Jo. A pokud opravdu za hodinu jsou schopni sednout do auta ti, kteří v Německu ty problémy vyvolávají a vystoupit v Praze uprostřed náměstí, no tak jako za hodinu ten problém není. Takže to, když tady dnes problém není, neznamená, že tady nebude za hodinu, za den, za týden, za měsíc, za rok. Jo, a my se necvičíme na to, co je teď, ale to, co může přijít. Že jo? My se připravujeme na to, co může přijít. A jestli jsou sluníčkáři natolik geniální, že jsou schopni garantovat, že žádný problém sem nikdy nedojde, bude. Tak ať to prosím takhle podpřísáhnu. Ať opravdu na to na vlastní pupek, jak se říká. Já bych na to nevsadil ani korunu. No navíc oni tvrdí, teď uvedu příklad, že jeden z politiků, jediný z politiků, který na to nebezpečí upozorňuje, je SPD a Tomio Okamura. A když tehdy tvrdili mu, že straší lidi poplašnou zprávu, že tady žádný terorismus nehrozí, a on se zeptal, proč tedy máme ty betonové zátarasy těch, někde v Praze, v těch městech taky. Na co tedy máme, když nám tady nic nehrozí? A já se ptám vás, myslíte si, že tyto zátarasy betonové, které jsou rozestavěné, že by ty jsou proti těm automobilovým útokům, to nám je to jasné, ale že by něčemu zabránili? Vždyť oni už změnili přeci taktiku. Samozřejmě to je nesmysl, to je pouze, řekněme, hra, to je předvádění se před obyvateli, že jo, před turisty. Ne, bezpečnostního hlediska to, co říkáte, je naprostý nesmysl. Potažmo, moje manželka zpívá v pěveckém sboru a zpívali na, myslím, že to bylo na velikonočních, ano, na velikonočních trzích těsně před Velikonocemi. V Praze na Staroměstském náměstí. Mm-hmm. Čili na nejexponovanějším místě, kdy byly ty trhy, byly tam stovky turistů, stovky občanů místních. Byl jsem si ten koncert poslechnout. Jo. Bylo to zrovna u těch zábran, jo, vašich slavných. Hned vedle toho. No nejsou moje, to jsou jejich. Pardon? Já říkám, ty zábrany betonové nejsou moje, to jsou jejich, to oni tvrdili, že ty zábrany... Ano, jejich, pardon, omlouvám se, ale vy jste je teď zmínil, omlouvám se, samozřejmě, jejich. Ano. Stál jsem vedle nich, jo, a ještě za něma takhle byly dvě policejní Antony, jo, kde se zahřívají, protože bylo docela chladno, kde se chodili zahřívat ti policisté, kteří měli chránit ty trhy. No a zažil jsem na vlastní kůži, respektive viděl jsem to všechno, dalo se to opravdu pár metrů ode mě, kde přijelo na to Staroměstské náměstí, přijelo velké SUV, ale opravdu bylo to velké auto, a bez nezájmu policistů, kteří opravdu měli spíše zájem zahřívat se v těch Antonech, než to, tak projelo a normálně jelo dovnitř mezi vlastně ty stánky. Pravděpodobně to byl někdo ze stánkařů nebo tak. Obrovské SUV normálně projelo kolem policistů, nevšímavě, kteří si to vůbec ani neprojevili zájem, a najelo si mezi stánky. Kdyby tam seděl někdo jiný než normální řidič, tak
to dopadlo přesně tak. Takže opravdu v té chvíli jsem říkal, zaprvé nechápu, proč tam byly ty zábrany a vůbec nechápu, proč tam byly policisté, protože tam byly opravdu na dvě věci. Přesně tak. Asi i ty zábrany, i ti policisté teda. Přejdeme ke dalšímu tématu. Vy jste napsal úžasnou knihu, která se jmenuje Přežít nebo zemřít a podtitulek je, jestli se nemýlím, protože jsem si ji nechal dole, jsem zapomněl vzít tu knihu, že to je pro přežití ve zlých časech. Manuál pro přežití v mimořádných situacích. Tak. Píšete tam naprosto úžasné věci, co by všechno lidi měli dělat. Jedná se tam o to, že nám tady hrozí, a to se musíme říct, že to tak je, že nám tady hrozí každým dnem, nám hrozí vypuknutí ozbrojeného konfliktu mezi Spojenými státy, jednotkami NATO, Evropské unie a Ruskou federací, potažmo Čínou. Teď v poslední době provokují Spojené státy tím, že stavějí velkou vojenskou válec, lodní základnu 150 km od Krymu v tom Očakově a další a další, což jsou vyloženě provokace. A takže vy tam popisujete, co se může stát. Pane Přichystale, co vás vedlo k tomu, že jste začal uvažovat o tom, jak se zachovat na přežití. Kdyby ten prvotní impuls, aby to člověka napadlo, protože to napadne někoho, až teprve, když dostane nějaký impuls, protože si říká, ono se nic neděje. Tak jak jste došel k tomu názoru, že je potřeba, aby se lidé připravovali na ty zlé časy, které mohou přijít? Ano, já bych především zase to rozdělil s dovolením na dvě otázky. První odpovím na to první, pak na to, co jste se ptal teď. Ta první otázka zněla vlastně, proč ten manuál vznikl, nebo jakým způsobem ten manuál pro přežití mimořádných situací vznikl. Vy jste tam uváděl, že jenom tu válku, ten konflikt. Ovšem, my jsme v rámci domobrany identifikovali celkem 9 zásadních problémů, které by mohly nastat. Přičemž to, co jste říkala, pouze jedním z nich. Ano, já vím. To znamená, že aby si zas nemysleli posluchači, že tady straším válkou a nic jiného, kromě války, nám tady nehrozí. Jo, bohužel není to tak, válka je pouze jedním z problémů, které mohou nastat. Jo. My jsme právě provedli takovou analýzu, prováděli jsme v rámci domobrán analýzu a vlastně z té analýzy vyšlo, že je tady celkem dlouho jako možných 9 problémů. Jestli dovolíte, já si je tady dovolím aspoň vyjmenovat, aby čtenáři byli v obraze, co vlastně může všechno nastat. No a víceméně každá z těchto kapitol nebo z těchto nebezpečí, které teď za chviličku řeknu, je předmětem jedné kapitoly té knihy. To znamená, my vlastně rozebíráme v té knize jednotlivé průšvihy, které mohou nastat, kde nějakým způsobem popisujeme ty příčiny, proč to může nastat, no a pak se věnujeme, jaké to mohou mít důsledky a v té třetí části, co udělat pro to, abychom se alespoň v rámci svých omezených možností na ty možné průšvihy připravili. Takže já si jenom dovolím tady v podstatě, které všechny ty problémy mimořádné důležitosti mohou nastat. Jo? Takže za prvé neomezená jaderná válka, za druhé omezená jaderná válka, což je samozřejmě rozdíl dost zásadní. Stejně tak může vzniknout neomezený válečný konflikt buď to velmoci nebo rovnou bloku, stejně jako omezený válečný konflikt velmoci bloku. My jsme vyčerpali víceméně takovou tu klasickou válku. Ovšem stejně tak je bohužel velmi pravděpodobné nebo možné, že vznikne občanská válka nebo řekněme větší ozbrojený konflikt v Evropě mezi původním a nepůvodním obyvatelstvem. Jo, nebudu dále rozebírat, co je původní, nepůvodní obyvatelstvo, zase bych byl xenofob, rasista a podobně, což upozorňuji, nejsem. No, ale pak nám kromě toho, nebo v následku toho nám hrozí samozřejmě banditismus extrémní rozměnu ze strany zahraničních pracovníků a to jako důsledek rychlého postupu finančně ekonomické krize. Jo, protože málo kdo si uvědomí, a to je právě třeba 6. bod, že to, co nám reálně hrozí, je finančně ekonomická krize mimořádné intenzity. Jo, to je něco, jako ekonomové říkají, že 2008 ta krize, která byla dosud největší finanční krize v historii lidstva, je nic proti tomu, co přijde.
Jo, a že není otázka, jestli ano nebo ne, ale kdy. Jo, a samozřejmě to může mít za následek právě to, že ty statisíce zahraničních dělníků, co tady máme, budou ze dne na den, jo, na dlažbě bez jakýkoliv, a tito lidé, kteří jsou opravdu tady, nemají žádné rezervy, žádné zdroje, jo, nemají nic, jak by dlouhodobě přežili. Takže samozřejmě pak se budou za každou cenu se snažit za prvé dostat se domů a za druhé vůbec čeho žít. Jo. No a pak samozřejmě další, co, o čem se čím dál více mluví a na co se v omezené míře začíná cvičit, je dlouhodobý celoplošný blackout. No, to je taky docela velký průšvih, na který je třeba se začít připravovat. Ale tak třeba se můžeme ještě v našem rozhovoru na některé ty věci zaměřit. No a pak, jak odpovím na tu druhou část vaší otázky, jak vlastně jsem k tomu dospěl. No, dospěl jsem k tomu tím, že vlastně víceméně v rámci domobrany se přípravě na všechny tyto situace, které jsem vám říkal, připravujeme. No, opravdu se připravujeme, cvičíme, ale i materiálně zabezpečujeme. Jo, takže není to tak, že bychom jenom teoretizovali o tom, ale to, co v té knize je popsáno, tak většina z nás opravdu i v praxi má předpřipraveno. Jo, takže je to vlastně praktický návod, který vyvěrá z vlastních praktických zkušeností. Já bych jenom dodal, že já taky mám takovou zkušenost, už jsme se o tom spolu bavili, stačí 3 dny, aby nešel proud po nějaké velké bouřce, a to se nám stalo. A je to něco opravdu, na co nejsme připraveni. Jo, protože pokud nejde proud, tak za chvíli v té oblasti elektrika, tak za chvíli přestane jít voda. A to je problém. Nejenom ta elektrika, svícení, topení, vaření, ale ani voda. A teď v té době jsme byli ještě v té výhodě, že jsme mohli sednout do auta a jet si koupit do jiného kraje, kde ta elektrika šla do nějakého supermarketu, ty potraviny a tu vodu balenou a přivízt si to. Ale kdyby nešla, dejme tomu, byl opravdu blackout. Vy tam v té knize uvádíte příklady v Austrálii, v Kanadě, ve Spojených státech. Posluchačů by možná stálo za to říct si jenom v krátkosti, jak to tam vypadalo, nebo když byla Katrin, ten tajfun ve Spojených státech v New Orleans. Pohovořte, pane Přichystale, o tom trošku blíže. No, všechno to, co jste jmenoval, to znamená jak vaše vlastní zkušenost, tak zkušenosti lidí, kteří zažili nějaké větší blackouty, to pořád je sice, řekněme, nepříjemné, ale pořád je to řešitelné. Jo, to, co opravdu, čeho se můžeme obávat a co může vzniknout a co teda si nedovedu představit, jaký by to mělo následky, je blackout celoplošný, třeba ne na území nejenom republiky, ale třeba na území Evropy. Jo, třeba právě vznikem nějakého elektromagnetického pulzu, EMPčka. A tady jenom otázka, jestli to bude umělé, protože víme, že zbraně tohoto typu již existují, byly několikrát vyzkoušeny, nemusí dojít k žádné atomové válce, ono stačí, když vlastně váš nepřítel vyřadí veškerou vaši elektroniku výbojem elektromagnetického pulzu a v podstatě během jedné sekundy jste ve středověku, doslova do písmene. No a pak samozřejmě to může dojít i vlivem přírodní, že jo. Elektromagnetický puls může skutečně vzniknout. Nejsem odborník na tyto problematiky toho vzniku, to se přiznám otevřeně. Jo, určitě na to je spousta odborných studií a spousta odborníků, kteří by to 100x lépe než já zodpověděli, ale i přírodním procesem bohužel může k tomuto dojít. A musíme si uvědomit jednu věc, že čím více je naše civilizace závislá na vnějších zdrojích, jo, to zejména na elektřině a všechno, co s tím souvisí, tak tím více je zranitelná. Indiánský kmen někde v Amazonii sotva zaznamená nějaký elektromagnetický puls. Naše civilizace se rozpadne během několika málo dnů až týdnů, pokud dojde k celoplošnému blackoutu právě třeba vnikem EMPčka. Jo, opravdu, vzpomínal jste některé třeba ve Spojených státech dlouhodobější blackouty, které zasáhly třeba celé východní pobřeží Spojených států. Tam se v podstatě rozpad společnosti konal během 3 až 5 dnů. U nás ty odhady jsou právě po těch 5 dnech, jsme trošičku civilizovanější, takže po 5 dnech opravdu společnost, tak jak ji známe, přestává existovat. Jo? Samozřejmě je rozdíl mezi krátkodobým blackoutem a nebo blackoutem omezeným, řekněme třeba na region jednoho kraje a na region celoplošný. Jo? Náš stát prostřednictvím integrovaného záchranného systému a dalších složek čím dál více cvičí právě na blackout. Pořádají se cvičení na úrovni kraje a podobně.
Jo, ale uvědomme si, že to je cvičení, kde je blackout krátkodobý, řekněme řádově 1, 2, 3 dny, pak se podaří veškeré služby obnovit a pak je to blackout, který je, řekněme, omezen třeba na kraj. A vůbec náš stát, náš integrovaný záchranný systém je, nebo civilní ochrana jako taková je založena na systému vlastně vnějšího zásahu. To znamená, že pokud je zasažen nějaké obec, město, kraj, tak se sjedou ze všech ostatních krajů plus ze zahraničí složky integrovaného záchranného systému a tomuto městu, kraji, obci prostě pomáhají. Ale co se stane, když to bude všude? Pro tento případ žádný scénář, natož pak nic praktického ani v rámci státu neexistuje. To máme zjištěno, to si jsem tu knihu psal, tak samozřejmě jsem studoval spoustu oficiálních materiálů. Jo, a prostě stát na tuto variantu, kdy dojde k celoplošnému blackoutu a nebude moci aplikovat vlastně ty zkušenosti integrovaného záchranného systému na to, že složky z jiného kraje pomáhají zasaženému kraji. V tomto případě to platit nebude a víceméně ani ten stát bude naprosto bezbraný, protože není na to připraven ani teoreticky, ani prakticky na tuto situaci. Takže berte to, že pokud dojde k nějakému plošnému blackoutu, za 2, za 3, za 5 dnů tady máme opravdu středověk se vším všude. Máme nakonec už zkušenost, když v roce 2002 byla ta velká povodeň a byla zatopená Praha, tak tam projížděli policisté na lodích a našli tam rabující. Zaviděli jsme všichni záběry z toho hurikánu Katrin, který zatopil New Orleans, jak tam docházelo okamžitě po tom krabování. Ale co mě zarazilo, pane Břichystale, oni tam nerabovali ti nájezdníci potraviny, vodu, ale oni rabovali třeba elektroniku a všechny věci denní spotřeby, zkrátka se chtěli obohatit. Jak si myslíte, že by to vypadalo při takovém blackoutu během 3 dnů tady u nás v České republice? Já uvedu, jako jenom tak odbočím, v New Orleans jsem byl předloni a už tam po Katrině není v této chvíli vůbec žádné následky, už je to napravené. Jo, a líbilo se mi tam zejména ve francouzské čtvrti, oblíbené. Ale to jenom odbočuji. Mimochodem, já jezdím často do zahraničí právě proto, abych viděl, jak se žije v jiných zemích a snažím se tam jezdit ne jako klasický turista, který jede z cestovní kanceláři, ale snažím se tam co nejvíce poznat ten místní život a pak vlastně do své praxe přenášet to, co tam vidím. To znamená, snažím se mít oči otevřené a to, takže jsem procestoval řadu zemí a mohu porovnávat. Třeba na rozdíl od sluníčkářů jsem xkrát navštívil i arabské země a pokaždý, když to jsem tam byl, nikdy jsem neměl žádný problém a vždycky jsem tam byl velice spokojený. Jo, přesto všechno prostě mám problémy s tím, když vidím, co někteří zrovna z této komunity dělají tady v Evropě. Ale to jenom odbočuji. Na vaši otázku mohu odpovědět zase z vlastní zkušenosti. Protože jsem přednášel donedávna na jedné vysoké škole, tak jsem se svých studentů jednou ptal. Násválně jsem jim dal test, jsem říkal, tak si představte, že v této chvíli všechno přestává fungovat a vy mi prozraďte, jak dlouho s tím, co máte doma, ani byste šli cokoliv si koupit, s tím, co máte doma, jak dlouho vydržíte, to znamená s vodou a s jídlem. Tak nejvíce optimistické bylo 14 dnů a nejhůře 3 dny. Jo? To znamená, po 3 dnech by první z mých studentů umírali hlady a žízní. To znamená, neměli zásoby nic navíc jak 3 dny. Ty největší optimisté by po 14 dnech byli ve stejné situaci. Jo, a to byli inteligentní lidé, vysokoškoláci, jo, kteří mají přístup k internetu, mají přístup k informacím díky internetu. Přesto všechno byl průzkum, dopadl takto. Myslím si, že u některých našich lidí spoluobčanů by to dopadlo ještě hůř. No, takže obávám se, že skutečná ta připravenost, jo, těch lidí na mimořádné situace je velice malá. No a že berou elektroniku, tak svědčí to o, řekněme, jejich myšlenkové úrovni těchto rabujících, jo, lidí, kteří tam vlastně brali si elektroniku místo potřeb. Jo, denní potřeby vlastně, místo vody, místo potravin. Svědčí to opravdu o jejich inteligenci, nebo spíš neinteligenci. Přesně tak, ona to bylo taky určitý etnikum
A zase... Bezesporu. Víme, které, ano. Ale nemá smysl to jako blíže rozebírat. A, takže, ale ono to etikum, to bylo i tady v tom Karlíně. A, takže... Podobné etikum, ano. Ano, podobné. Pane přichystele, řekněte teď v krátkosti, co by lidé měli asi mít doma pro to, aby měli jistotu, že když se stane něco podobného, že může vypadnout elektřina a nepůjde třeba delší dobu nikde, co by měli mít doma tak, aby mohli aspoň nějaký čas přežít bez toho, aby se vydávali rabovat. Protože jakmile by se vydávali za potravinami někam, no tak to už by mohlo znamenat, že by se mezi sebou takové skupiny začaly v podstatě napadat. Ale k tomu se dostane později. Co by měli ti lidé aspoň minimálně mít doma a na jak dlouho? Tak z logiky, ještě zase trošku zabrousím, je to zhruba tak 2-3 roky nazpátek, kdy si vzpomínám, že samotná německá vláda vyzvala své občany, už nevím, jaké souvislosti, ale typu tak před 3 lety, a proběhlo to i naším mainstreamovým tiskem, to znamená, není to nic, co by někde bylo v alternativě, ale skutečně o tom psali i na novinkách, všude možně, jo, že německá vláda vyzvala své občany, aby si připravili zásoby minimálně na 10 dnů. No, překvapilo mě to, příjemně mi to překvapilo, že nějaká vláda prostě toto dala doporučení. Nespomínám si, že by na to podobně reagovala vláda česká. Jo, nereagovala na to vůbec, jako... Vím, že pár odborníků se k tomu vyjádřilo, že ano, je to dobrý nápad, ale že by nějaká vládní usnesení nebo vystoupil v televizi premiér a řekl lidé, udělejte to a to z těchto důvodů, vůbec nic takového neproběhlo. No a pak to samozřejmě většiny lidí tak vypadá. Z logiky věci, co bychom měli mít? Jo? Minimálně na těch 10 dnů, ale spíše na 14 dnů. Voda. Voda je základ. Jo? Lidi by si fakt měli uvědomit, že když nepůjde elektřina, nepůjde vodovod. Za prvé nepůjde vodovod, ale nepůjde ani odpad. Jo, ne, no, tak znamená, neumí se, nenapíjí se, nic si neuvaří a upřímně řečeno ani po sobě nespláchnou. No, to by si měli lidé uvědomit. To všechno je dnes závislé na elektřině. Jo, to znamená, pokud nemají doma vodu, jsou naprosto ztraceni. Přitom voda je dnes relativně velmi dobře dostupná. Můžete si opravdu ty zásoby udělat sami doma. Já třeba doporučuji tak, že nemusíte prostě mít někde zásoby balené vody, ono stačí, když máte normálně pitnou vodu z vodovodu, máte k dispozici láhve, pokud možno ne plastové, ale skleněné, naplníte si je vodou, označíte si je kdy nějakou etiketkou, kdy jste si to naplnili, šoupnete si to někde na nějaké místo, kde je relativně chlad a hlavně tmavé místnosti, aby to nebylo vystaveno sluníčku, a ty zásoby tam máte. Případně časem třeba po půl roce obměňujete. Jo, ale máte je k dispozici. Kdyby ta voda prostě byla lehce zatuchlá, tak v případě dlouhodobého blackoutu samozřejmě je to lepší než mít nic. Protože budete potřebovat věci na nějaké lehké umytí a i na to spáchnutí. Jo. Takže každá voda se bude hodit. Voda v jakékoliv podobě, zejména voda. Pak samozřejmě potraviny. Trvanlivé potraviny, ale i takové, které nepůjdou vařit. Uvědomte si, že nebudete mít na čem vařit, pokud nemáte zahradu a nějaký zahradní grill. To znamená nějaké opravdu konzervy, něco, co budete moci si celkem bez nějaké přípravy relativně jednoduše připravit. Nepůjde lednička, to znamená, vy v první dne musíte zlikvidovat, co máte v ledničce. Jo, protože lednička vám za chvíli odejde, respektive v obsah, a bude vám to akorát na přítěž. To znamená, první dny konzumujete obsah ledničky, pak už zásoby, takže minimálně zásoby, jo, si udělat. Musíte mít věci, abyste si dokázali posvítit. To znamená baterky, baterie, pokud možno na solárka, když ne, alespoň o to, a svíčky. Svíčky, petrolejky, prostě to, co dávno naši předkové měli. A tak bych mohl pokračovat. Opravdu základní věci. Toto všechno, celý tenhle ten seznam je právě součástí té knihy. Jo. Máte tam holopatisticky jednotlivé oblasti, jo, co jedno vedle druhého mít připraveno. A upozorňuji, není třeba na to žádné velké peníze. Jo, tady se nejedná o žádných velkých penězích, o žádných velkých skladových prostorách. To. Ale jedna dobrá rada, zejména pro lidi z velkých měst. Jakmile nastane jakýkoliv průšvih, musíte se dostat z toho města, protože pak se pro vás město stává velkou pastí. Nedávno nám přišel na zemskou domobranu dotaz z jednoho tady se, já nevím, obyvatele města Prahy, který se nás ptal, co má udělat v rámci příprav na mimořádné situace v Praze. Jo, bydli v paneláku ve 12. patře, co všechno může udělat. Moje dobrá rada zněla,
vypadněte z Prahy. Jakmile to půjde, okamžitě, pokud možno se zásobami, alespoň minimálními na 2-3 dny, odejděte z Prahy. Praha bude pro vás naprosto pastí. Jo, v případě mimořádné situace jako dlouhodobý blackout, opravdu Praha bude velkou pastí. Odejdete na venkov, kdekoliv, kde máte třeba příbuzné na venkově, jestli tam máte chaty, chalupy, kohokoliv, ale odejděte z Prahy. To je moje nejlepší rada, kterou můžu dát Pražákům a občanům, obyvatelům velkých měst. Nezůstávejte tam, pokud bude problém dlouhodobý a opravdu velký, protože velká města jsou velkou pastí. No jo, pane Přichystale, ale většina těch pražských obyvatel, nebo obyvatel nejenom Prahy, ale velkých měst, Brno, Ostrava, Olomouc, tak většina, někteří mají chaty, chalupy, kam by mohli se ukrýt, ale většina ne. A teď přijdou, poslechnou vás, oni jim nic jiného nezbyde, protože ty velká města budou pasti, protože těch, ty supermarkety, ty budou vybrakované během chvilky. Oni budou utíkat na venkov, ale kam tam na venkov půjdou? Každý na tom venkově má, většinou teda ty lidé na venkově, co mají domky, tak mají zahrádku, kde si pěstují brambory, zeleninu a tak dále, mají nějaké ty zásoby. V lepším případě, protože řada našich vesnic dnes vypadá tak, zejména tady ve středních Čechách, že místo zahrádky a chlívku se slepicema a nebo se zajícema tam máte, s králíky teda, pardon, a z políčky s nějakými se zeleninou tam máte často bazény a podobné záležitosti. Takže kéž byste měl alespoň pravdu v tom, co říkáte, ale čím dál méně je i ta vesnice soběstačná. Bohužel i ta vesnice je čím dál méně soběstačná. Ono, teď jste zmínil bazény. Víte, on ten bazén, pokud tam nemá člověk slanou vodu, tak ale i ta by se dala použít. Tak on ten bazén na té vesnici je přece jenom zásobárna vody. A pokud by se nejednalo zrovna o jadernou válku, o radioaktivní spad, o záření, ale o blackout, no tak máte v tom bazénu minimálně, já nevím, 10-20 kubíků vody. Takže tam mají ti lidé tu zásobu té vody, o které jste hovořil. Ano, to je pravda. Ale řada těch zemědělských usedlostí nebo to má vlastní studny, tak na co by čerpali z vlastního bazénu chlorovanou vodu, když mají studnu, že jo? A pokud nejsou hloupí, tak nemají všechno studnu jenom na elektřinu, že jo? Mají tam i alternativní zdroje. To znamená, jak si to budu dostat, jo, z té studny. Dneska už mají sice studny, ale mají to většinou na darlingy a pumpy, klasické pumpy se rušily. To znamená, znova si tam udělat aspoň nějaký rumpál s tím, aby si tam mohli. Bez sporu, určitě to mít. Pane Přichystale, mě by zajímalo, nebudou potom ti lidé z těch velkých měst, protože hlad je svině, tak hrozná. Nebudou oni napadat ty venkovany právě proto, aby nezemřeli hlady a žízní? Samozřejmě, že budou. Řada z nich je slušných a bude o to žádat, bude případně se směnit, že jo, proto já každému doporučuju, aby měl jakoukoliv směnou hodnotu. No, když bude průšvih, tak vaši zlatou kartu tu můžete použít tak akorát na stíra, pokud bude zima, na stírání, že jo, ledu z okra, na nic jiného nebude, bez ohledu na to, kolik na té kartě máte. Takže je potřeba mít něco na směnu, abyste, když někde přijdete na tu vesnici, pokud jste slušný, tak řeknete, hele, potřebuji najíst, potřebuji to a to a za to nabízím to a to. To znamená mít něco, co můžete nabídnout za směnu. A věřte tomu, že vaše kreditní karta fakt nikoho zajímat nebude. No, takže určitě dobrým směnou hodnotou není vaše bankovní konto, že? To je legrace. Ale pak bude druhá skupina lidí, která nebude chtít směnit a která bude prostě počítat, že nás je mnoho, tak když nám to nedáte, tak vám ublížíme, to říkám ještě kulantně. Že? Ano, to asi ano. V obratek, jo? No tak samozřejmě této situace, pokud nějakým dojde, tak teď to tady vždycky bylo a bude. Mimochodem, nedávno byly tady problémy v Evropě, že není to nějaký 20 let, kdy byly války na Balkáně a jsou zaznamenány zprávy o tom, jak to tam ve skutečnosti bylo, jak to lidé prožívali. No, mimochodem, máme je k dispozici, četli jsme je, jsou i na alternativě vystavené, i odkazy na tyto zprávy jsou třeba v mé knize na internetu, kde jsou ty zprávy možné najít. No, takže ty zkušenosti už tady jsou.
jo, i z Evropy, a není to tak dlouho, že jo. Pak tady jsou zkušenosti, když zkrachovala Argentina, jak to tam vypadalo, když tam došlo, jo, grabování a přesně k tomu, co jste před chvíli popsal. Takže je to bohužel lidská přirozenost, že vlastně ti slušní se snaží vlastně směňovat a ti méně slušní, kterých možná bude bohužel většina, tak si to budou chtít vynutit to svoje jídlo a to svoje ošacení a další prostě věci násilím. Jo. Tak bohužel k tomu skutečně dojde a je třeba s tím počítat. No ale právě proto tady máme tu domobranu, jo, protože jinak budete útočit nás, nebo jinak budete vyžadovat, dejme tomu, jídlo po zemědělci, který chudák je sám a nemá se čím bránit, a jinak si troufnete na statek, který je chráněn domobranou, je tam 20 pozuby ozbrojených chlapů i ženský umístřil, tak asi tam tomu statku se vyznete, vyhnete, že jo, to je z logiky věci. Teď jste se dotkli jedné věci. To znamená, že ti, ono se jim říká podle anglického beekeeper, prepeři česky, já nevím, jestli to říkám správně. Já jim říkám připravovatele. Já nemám rád takový ty anglické. Takže připravovatele. Mimochodem, naše armáda je tím proslavená, že dneska už všecko má své anglické názvy, pokud možno ve zkratkách a podobně. My třeba v domobraně toto odmítáme a prostě pořád jdeme podle nějaký českého názvosloví. Takže já se, pardon, omlouvám, že jsem vám do toho skočil. Já jim říkám připravovatele a ty prepry, jako ten název, já ho nemám moc rád. Dobře, já jsem to tam četl. Tak připravovatele nebo připravence, ten, kdo je připraven, je připravenec. Připravenec, to je hezký. Jak cvičenec. Ano, ano. Připravovatel něco podle, jako podle etymologie připravuje se na něco, ale ten, kdo je připravený, už je připravenec. Nicméně, kdyby byl opravdu dobrý člověk připravený, připravenec, co by měl na svou obranu mít? Já jsem přesvědčen, že bez toho, aby se lidé ozbrojili na just Evropské unie, která chce mít lidi naprosto bezbrané, aby se dali lépe přeprat těmi, co nás sem v masových vlnách jdou převálcovat, tak já si myslím, že ti lidé i na té vesnici by měli být, nejenom na vesnici, ale vůbec lidé, teď třeba vemu ten případ, co jste říkal, že by tady došlo k nějakým občanským válkám mezi místními a nově příšetšími obyvateli. Ano. Měli by se tedy ozbrojovat. Ne každý je myslivec, ne každý má zbrojní pas. Jak se můžou potom ti lidé bránit? No tak naši předci husité už přišli na to, že můžete bojovat s jakoukoliv zbraní. Že jo, to znamená, i správně nabroušená kosa je dobrá zbraň. Že jo. Ale to jenom odboču. Mimochodem, taková kuše nebo luka šíp jsou velmi účinné zbraně. No, ale samozřejmě sám jste naznačil, že, nebo co tady říkal minule Ivan Kratochvil, že největší vlastně zásobou zbroje pak bude vlastně náš nepřítel. Jo? Ti, co sem přijdou, a musíme je v podstatě přemoci tak, aby jsme se vlastně sami k těm zbraním dostali. Takže i ti, co z nás nemají zbrojní průkaz, tak musí zbraň ovládat. Jo? Ale jinak samozřejmě domobrana dbá, to zdůrazňují, dbá na dodržování zákonu této země. Jo, nejsme žádní partizáni, ani lupiči nebo něco podobného. To znamená, že skutečně pokud někdo je v domobraně a má zbraň, tak ji má opravdu legálně. Jo. A přiznám, že řada z nás z domobrany jsou vynikající střelci, chodí na střelecké závody a pak své umění střelecké učí druhé. To znamená, ano, snažíme se umět střílet, ale samozřejmě pro svoji obranu. Znovu podotýkám, jenom pro obranu. Máme ve svém názvu domoobrana. Jo? To znamená, jsme obránci, nikoli útočníci. Ale na druhé straně nedoporučoval bych nikomu si s náma něco začít, zejména myslím to tím, jak jste tak naznačil, pokud bude opravdu průšvih a přijdou sem třeba jiní než původní obyvatelé. Jo? Budeme na ně připraveni a budeme se bránit dostatečně efektivně. Nenadarmo je mezi náma řada bývalých i současných vojáků, policistů, bývalých současných, jako, a když něco umí, tak nás to učí. Jsou mezi náma účastníci misí v zahraničí našich armádních, kteří už měli bojové zkušenosti právě s tímto etnikem, takže znají je a svoje zkušenosti nám předávají a my to v rámci prostě velitelských pravomocí nebo velitelských cvičení dále předáváme dále.
No a ještě chci zdůraznit, že jednu takovou věc, já říkám, že když bude průšvih, jo, když bude skutečně velký průšvih a třeba tento stát, tak jak má ve zvyku, já znovu zdůrazňuji, kdy za posledních 100 let existence tohoto státu česká armáda bránila Českou nebo československá armáda bránila tuto zemi. Řekněte mi to. Ani jednou. Po každý kapituloval. A mám vážnou obavu, že pokud by opravdu k něčemu velkému došlo, jo, došlo opravdu k nám třeba přišli nějací nepůvodní obyvatelé a chtěli naši zemi převzít. Obávám se, že ta politická vůle by tady stejně jako v minulosti nebyla. A že opět armáda a ozbrojené síly by dostali tak jako kdykoliv v minulosti rozkaz kapitulujte. Jo, kapitulujte, složte zbraně. Bylo to tady už několikrát v historii této země. Ano. Já říkám otevřeně, v této chvíli my vystoupíme a řekneme, my nekapitulujeme, my bojujeme a kdo chce, kdo s námi souhlasí, ať k nám přidá. Jo, protože my tuto zemi a hlavně svoje domovy bránit budeme. Na to upozorňuji, budeme. Jo, a pokud bude armáda kapitulovat, určitě se najde řada vojáků, vlastenců, kteří půjdou s náma do toho, kteří budou bojovat. Proto dáváme tak velký důraz na cvičení, zejména velitelských kádrů. Jo, aby, protože když bude průšvih, tak já říkám, bude tady v uvozovkách dostatek kulometníků. Ale co bude chybět, budou skutečně vyškolení velitelské kádry, které budou umět velet, protože teď třeba mají pod sebou, já nevím, 5-10 domobranců. Když bude průšvih, budou mít třeba pod sebou 50, 100, 500 lidí. Jo, 500 ozbrojenců, budou se muset umět jim velet. Jo, takže to je učíme. A znovu zdůrazňuji, byť se jenom bráníme, tak pokud by chtěla, pokud by armáda této země nebo policie této země kapitulovala před vetřelci, my to neuděláme. A naopak pak nabízíme všem poctivým vojákům, všem poctivým policistům, přijďte k nám, dajme se dohromady a braňme tuto zemi, braňme svoje domovy. Ano, to je velice správná myšlenka. Já bych řekl, že jak mezi vojáky, tak mezi policisty by se našla celá řada vlastenců, kteří by šli bránit. Ale na druhou stranu, poslední otázka před přestávkou. Myslíte si, že při takovém průšvihu, třeba dlouhodobém blackoutu, že by fungoval stát a nebo by nastal naprostý chaos? Já se osobně domnívám, v rámci toho, co se stalo jak v té Louisianě, tak jak se stalo v Austrálii, že by stát zkrátka selhal. Myslíte si? Naprosto s vámi souhlasím, pokud by došlo k opravdu něčemu velkému. Znovu říkám, stát je skvělý, ale opravdu skvělý, a to myslím nikoliv ironicky, ale vážně, a zase na druhé straně vysekávám poklonu, že integrovaný záchranný systém je skvěle připraven na řešení problémů regionálního rázu, typu povodeň, typu krajský blackout, typu a tak dále, to, co známe. Zatím opravdu nikdy neselhal poslední dobou a je velmi dobře připraven. Ale stát ani jeho složky nejsou připravené na velký průšvih, jo, co může nastat. Na to není stát připraven. A skutečně ten stát by se, já nevím, můj názor je 3-5 dnů a rozpadá se. Jo, rozpadá se, nebude fungovat, nebudou fungovat v podstatě nic, jo, protože není na to stát připraven. Ani teoreticky, to znamená, nemá na to vyškolené lidi, nemá na to ani plány, jak dále postupovat, jo, při těchto mimořádných situacích velkého rozsahu. Takže skutečně dojde k tomu, že se ten stát vlastně tak, jako známe, přestává fungovat a musíme si opravdu pomoci sami. V dobrém slova smyslu. Jo, my tady nebudeme žádné, jak se tomu říká, warlordy. Jo, to znamená nějaké místní ozbrojence, které budou vládnout tomuhle. V žádném případě. Ale budeme bránit, jak říkám, sebe, své rodiny, své přátelé, známé. A říkám, všechny ty, kteří o to stojí a všichni, kteří za to stojí. Tak já bych vám poděkoval, pane Přichystale, za první hodinku. A my si teď dáme 4 hodinku přestávku a vážení přátelé, vy můžete psát SMSky s dotazy na pana Přichystala na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756 a po 8:45 i přímo do vysílání, jak to je také všeobecně známo, volat. Takže pane Přichystale, zase za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou. Potěšení na mé straně. Je po přestávce a já volám pana Aleše Přichystala, slyšíme se? Ano, napřímo, dobrý večer. Ještě jednou, dobrý večer. Než dám prostor vám, vážení přátelé, mě by zajímalo, já jsem takový rypák,
To je v pořádku. Ještě jiný názor. My jsme tady včera měli pana nového europoslance generála Hynka Blaško. A bavili jsme se, a naši posluchači mu dávali podporu, bavili jsme se o tom, spíše jsme se ho snažili přemluvit, aby přijal eventuálně kandidaturu na nového prezidenta. Mě by zajímalo, jestli se domobrana zabývá i politickou situací, a pokud ano, tak jaký je náhled na pana generála Hynka Blaška? Tak především na rozdíl od Národní domobrany jsme si nikdy nedávali za cíl nějaké, nebo nebyly naše cíle nikdy politické, spíše opravdu jenom, řekněme, odborně vojenské. Takže nemohu mluvit za celou domobranu, pouze za řadu svých přátel, se kterými máme stejný názor, a ten názor je, že pán generál Blaško je pro nás opravdu autoritou, a to nejenom vojenskou, ale i lidskou. A pokud by přijal kandidaturu na prezidenta této republiky, bude naprosto, věřím, že většina z nás, z domobranců, bude nejenom velice ráda, ale i aktivně udělá první, poslední ve svém okolí to, aby jsme opravdu pomohli jeho zvolení. Čili pokud by tuto kandidaturu přijal, já budu mluvit sám za sebe, budu strašně rád, protože mě odpadne starost, koho za vlastence vlastně volit, jo? Protože až do získání této informace od vás jsem vlastně nevěděl, koho volit, jo? Protože jsme nikoho takového my vlastenci neměli. Díky tomu, kdyby pan generál kandidoval, určitě získá naši podporu, 100% minimálně moji. Tak on přiznal včera potom po té smršti SMS, kterému naši posluchači, které mu vyjadřovali podporu, tak on prohlásil, pokud by to bylo opravdu takové celonárodní, tak že by tu kandidaturu kvůli té odpovědnosti vůči těm příznivcům přijal. Je to sice ještě daleko, nicméně já jsem to považoval za správné se na to zeptat, protože ti lidé, kteří se sdružují do takovýchto velmi důležitých společenství, tak mohou ovlivnit další lidi, a tak proto mě zajímal váš názor, a jsem rád, že máme stejný pohled na celou tu věc, protože jsem to v podstatě rozvířil. Takže děkuji za odpověď. Jenom bych, pardon, upozornil, vy jste říkal celonárodní, že kdyby měl celonárodní podporu, já bych to trochu upřesnil, bude mít podporu, ale celonárodně vlasteneckou. To takhle, samozřejmě, ano. Samozřejmě není celonárodní, protože náš národ je tak jako vlastně celý západ momentálně rozpůlen, jo, takže u nás je tak zhruba půl na půl vlastenci versus to ostatní, jo, nebo ti ostatní, takže berme to tak, že bude mít podporu určité části, ale ne celého ne národa. Celého národa. Si, že na západě neexistuje snad, kromě Polska a zejména Maďarska, státní, který by měl celonárodní podporu. Rusko. Já jsem myslel na západě, jo, myslel jsem jako na západě. Jasný. Takže to jsme si řekli. Ještě jednu otázku bych měl, než dáme prostor posluchačům. A ta otázka zní, pane Přichystane, vy osobně jste připraven na eventuální blackout nebo nějakou živelnou katastrofu nebo jinou katastrofu? Máte nějaké zásoby takové, o kterých píšete v té knize? Mimochodem, mám tady, musím teď veřejně, jestli mohu, vaši knihu přečíst, až dočtu teď tu poslední, pro naše posluchače, protože ji považuji za velmi, za prvé skvěle napsanou, a já se musím přiznat, že ji mám, tu knihu, děkuji za věnování, a za druhé, jestli můžu nabízet i našim eventuálním posluchačům, zájemcům. Určitě, protože to je napsáno proto, aby si lidi přečetli, minimálně přečetli, v lepším případě se zamysleli nad tím, co je tam napsáno, a v tom nejlepším něco začalo taky dělat, jo, v rámci té přípravy. Proto to bylo napsáno. Ne proto, abych nějakým způsobem se zviditelnil jako autor, to opravdu nemám zapotřebí, ale proto, aby lidi si přečetli a třeba na kom něco začali dělat. Takže každá informace z této knihy, která se dostane mezi lidi, a ty lidi, jak říkám, něco s ní začnou dělat, naprosto skvělý, a díky bohu za to. Takže děkuji za souhlasu.
A ještě mě dovolte jednu poslední otázku, a pak dám už otázky lidi. Vy jste tu otázku položil, já vám na ně ještě neodpověděl. A ta otázka byla, jestli podle té knihy také vlastně sám to dělá. Ano. No, samozřejmě, jako já bych si nikdy netroufl udělat něco, co sám nedělám. Já když jsem učil na té škole a tak vždycky jsem studentům říkal jenom to, co sám, nejenom jako si myslím, ale zejména to, co sám dělám. To znamená, já to dělám z vlastní zkušenosti, ale upozorňuji, v té knize je to napsáno. To znamená, aby lidi neměli představu, že když bude průser, tak se půjdou při Chystalovi zásobit. Jo? Jako protože v rámci té knihy je napsáno, že první věc je jako mít ty zásoby a druhá věc umět ty zásoby si samozřejmě ochránit. Takže prosím vás, nechoďte ke mně. Jo? Opravdu, nebyl by to dobrý názor. Nebyl by to dobrý nápad. Nebyl by to dobrý nápad. Za prvé, já už když bude průšvih, tady doma nebudu a se mnou tady nebudou ani zásoby, ale tak jako kdybyste to, tak fakt to nedělejte. Není to dobrý nápad. Tak. Ta poslední otázka zmiňovaná. Sluníčkáři často tvrdí, že toto jsou šíření poplašných zpráv, že žádné nebezpečí nehrozí, žádné nebezpečí vypuknutí válečného konfliktu nehrozí, velký rozsáhlý blackout, že je nesmysl, nějaký to záření, ten impuls, který mimochodem může přijít i ze slunce, jo? Samozřejmě, to jsem zmiňoval, samozřejmě, ano. Tak, to je ta přírodní, říkám, ten přírodní zdroj toho blackoutu, ano. Takže to nic takového nehrozí, je to nesmysl. Nesetkáváte se s tímto názorem a nemusíte je vyvracet? No, samozřejmě, že se s ním setkávám a ani nevíte, z jakou chutí bych konstatoval, že by byl strašně rád, kdyby sluníčkáři v tomto případě měli pravdu. Jako. Nebylo by nic lepšího, než kdyby moje kniha byla zbytečná. Jo? Kdyby moje kniha byla zbytečná, tak je to úplně to nejlepší, co může nastat. Jo? Jenomže zeptám se, jsou i sluníčkáři skutečně jistí. Já si tím totiž vůbec jistý nejsem. Já si nejsem jistý, jestli k něčemu dojde, ale stejně tak si nejsem jistý, jestli k něčemu nedojde. Ale jak jsem několikrát jako moto v té knize zdůraznil, raději se 100krát mýlit a být s prominutím za blbce, než mít jednou pravdu a nebýt připraven. To je moje moto, podle kterého se snažím žít a připravovat se. Jo? To znamená, jo, klidně, ať mě obvinují z toho, že šířím poplašné zprávy, že jsem trouba, že jsem tohle. To klidně, ať to říkají. Jo? Já si to všechno přežiju, určitě to bezesporu toto přežiji, ale když bude průser, jo, když opravdu něčemu dojde, tak já budu na rozdíl od nich připravený. Jo? Takže asi tak. Na druhou stranu, já už jsem tady říkal i v rádiu, na úkor toho, co se už po druhé stalo v Německu vedle, že tam hodili ty nově přišetří, byli to samozřejmě muslimové, tak ten posledně to byl Eritrejec, který byl dáván jako knižní příklad a hodil tam matku s dětskem, to děcko zahynulo pod vlak. Tak to matka to přežila. Tak já říkám právě těm lidem, našim posluchačům, říkám, prosím vás, nemůžeme věřit, že se něco podobného nestane taky u nás. Nestůjte u metra, u toho kraje, na nádražích, u vlakových taky ne. Stůjte kus dál, kdyby do vás někdo vrazil, tak ať si nabijete ústa někde o nějakou dlažbu, ale nespadnete pod ten vlak. A to je přesně to, a to se vás ptám, jestli mám dobrý názor, přesně takové varování, jako děláte vy v té vaší knize a v tom, jak lidi upozorňujete, co by mohlo přijít a jak na to být připravení. Je to tak? Bezesporu máte naprosto pravdu. Já už dávno spoustu věcí dělám takových praktických a někdo říká, ale s tím se nedá žít, s tímhletím vědomím. Prosím vás, já žiju naprosto normálním životem, já se raduji ze života jako každý normální člověk. Pouze dělám některá opatření, aby snížil riziko, nic víc, jinak se považuji za naprosto normálního člověka. Jo, pouze jsem klidnější, můžu spát naopak klidnější proto, právě proto, že já už ty opatření mám. Jo, kdyby došlo k blackoutu, tak jak říkám, já přeskočím z jednoho módu do druhého a v podstatě to pro mě nebude znamenat skoro vůbec nic, protože jsem na tu eventualitu prostě připravený. Ano, to je právě ono. Jestli mi dáte ještě přece jenom jsem si na něco vzpomenul, povídejte, co by lidem mohla pomoci. Jedna informace, co by lidem mohla pomoci.
My v rámci zemské domobrany jsme před časem vytvořili vlastní systém varovných stavů, SVAR, systém varovných stavů. Jde o to, že na našich webových stránkách máme v rámci takzvaných sektorů, je jich tam několik málo, Českou republiku rozparcelovanou, a kdyby byl opravdu nějaký hrozící problém, jo, samozřejmě pokud bude blackout ze vteřiny na vteřinu, tak to nejsme schopni podchytit, ale kdyby bylo něco, kde bychom ty informace měli a máme zdroje informací, tak sami nezávisle na státu jsme schopni zaprvé vlastní domobranu nebo vlastní domobranecké organizace, ale i vlastně celou veřejnost předem varovat, že něco se tady děje. Máme vlastně 4-stupňový systém, teď je v podstatě normální stupeň, běžný, jo, ale kdyby se situace nějakým způsobem komplikovala, my jsme věděli o nějakých hrozících rizicích, tak dříve, než se k tomu dohrabe stát, protože samozřejmě ve chvíli, kdy uslyšíte z obrazovky premiéra jako občané, nic se neděje, jo, jako to, tak samozřejmě víte, že je pozdě. Jo. Takže my jsme si vybudovali vlastní systém, už jsme si ho vyzkoušeli, skutečně je funkční, jo, a kdyby byl problém, tak nezávisle na státu sami děláme zvýšení bezpečnostních stavů a my máme plány, jak v rámci každého tohoto bezpečnostního stupně postupovat. Tak a máme tady ale je to i pro veřejnost, jo? Proto je to taky taková pomůcka nebo pomoc veřejnosti, že netajíme se s tím, není to nic tajného, je to veřejně dostupné, i co jednotlivé stavy znamenají, máme vysvětleno v rámci našich webových stránek, takže kdyby měl někdo zájem podívat se na naši webový stránkách zemské domobrany, skutečně tento systém SVAR varovný je a je plně funkční a je plně připravený, že kdyby se něco dělo, tak ty bezpečnostní stavy budeme podle toho reagovat a veřejnost budeme varovat. Tak děkujeme a máme tady první telefonát. Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, dobrý večer, panové, já vás zdravím oba dva, tady je Jiří ze Severní Moravy. Já jsem taky bývalý voják. Dobrý večer. Bývalý voják v záloze Československé lidové armády. Sloužil jsem na západní hranici, západní vojenský okruh. No a taky si kupuju domů věci. Mám několik typů masek, filtry do těch plynových masek, PHOE, jo, a různé takové věci. Vodní filtry přenosné, co stačí ten vodní filtr do kapsy. Ten přefiltruje 35 000 litrů vody. No a moje přítelkyně mi a různé jiné věci, vybavení, výstroj. A moje přítelkyně mi říká, a proč to kupuješ, vody je dost a kde si to si. Říkám, no teď je vody dost. Ale to tak zítra už to tak být nemusí. A tolik peněz, ano, to stojí, a kde si co si, říkám, no peněz to stojí, ale může ti to zachránit život. A to je pravda. Takže jako v rámci svých finančních skromných možností, tak si prostě nakupuju výstroj různou a jinou, protože to znám z vojny, co na co je. Dobrá, panové, díky moc. Chtěl bych slyšet váš názor na to a budu vás poslouchat. Děkuju. Díky, naschledanou. Naschledanou zatím. Naschledanou. Tak, pane Přichystale, je to na vás. Pana posluchače nelze než pochválit, jo? Jde na to velice dobře. A co se týká postoje jeho ctěné drahé polovičky, je to něco bohužel normálního. Jo? S tím se setkáváme i my v domobraně. Jo? Je to něco normálního. Přesvědčit někdy svoji drahou polovičku je naprosto to nejdůležitější. A ono je to opravdu hodně nejdůležitější. Uvědomme si, že pokud by byl jakýkoliv problém, a neměli jsme to v rodině spořádané, neměli jsme v rodině vlastně co a jak, tak můžeme být stokrát lépe připraveni. Jo? Pokud nám to bude třeba druhá polovina naší rodiny bojkotovat, ať se jedná o děti dospívající, nebo třeba manželka, družka, pokud nám to budou bojkotovat, veškeré naše přípravy jsou nám opravdu zbytečné. Takže stejně tak důležité je pracovat s vlastní rodinou a už předem je připravovat na veškeré možné věci. Ale na druhé straně sami se musíme připravit na to, že opravdu nás budou mít zablázny, magory a zbytečné vyhazovače peněz. To pan kolega tamhle ze Severní Moravy bohužel není výjimkou, spíše pravidlem. Tak já teď přečtu SMSku a prosím posluchače, který volá, aby vydržel. Já to musím střídat jednou SMSku, jednou telefonát, abych byl spravedlivý. Tak teď SMSka. Dobrý den, pánové, měl bych dotaz na pana Přichystala. Kolik nábojů by doporučil každému připravenci mít v zásobě, jak do pistole, tak do pušky? Existuje doporučené množství? Díky, Petr z Prahy. PS, pokud by k takové pohromě mělo dojít, jistí Hamáčkové, Kalouskové a další chamrať by asi nedoběhli daleko.
Tak já si dovolím v rámci apolitičnosti nebo nenabádání k trestným činům pouze v první část tohoto dotazu zodpovědět, na to druhý si doufám, zodpovíme všichni si tak nějak sami. Ano, ano. Takže co se týká počtu nábojů, řeknu to jinak, někdy jeden náboj je ten nejdůležitější. Jo, takže někdy stačí opravdu jeden, ale upřímně řečeno, čím více, tím lépe. Jo, to znamená, jako žádné doporučené množství neexistuje, jo, protože náboj sám o sobě je naprosto zbytečný. Vždycky záleží na tom, jaké je zbraní a v jaké ruce ta zbraň je držená. Že jo. Takže to skutečně takto otázka, jako není na ní možné odpovědět. Jo. Samozřejmě čím více, tím lépe, to je složitější věc. No, ale někdy i ten jeden náboj vám může zachránit život, jeden jediný. Vždycky je lepší mít jeden náboj, než žádný náboj. A něčím, z čeho se to dá vystřelit? No tak to asi nebudeme házet nábojema. Jako můžeme, ano. No, ale ten efekt není dostatečný. No. Takže bych doporučil mít k tomu i něco, co ten náboj jako dokáže zpracovat patřičně. Tak, máme další telefonát. Dobrý večer. Teď můžete hovořit. A už nechce. Je tady pořád, stále slyšíme se. Tak pán asi to nevydržel, to je mi to líto. Takže vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové. Velmi přínosný pořad na vážné téma. Ale v této době bohužel aktuální. Toto by správně měl řešit stát. Naplňuje mě optimismem, že se přes pana Kapala seznamujeme s takto úžasnými lidmi, kterých si můžeme vážit. Doufám, že vás znovu uslyšíme, pane Přichystale. Moc děkuji vám oběma. Iva. Já děkuji, mě to pozbuzuje jenom do práce, takže děkuji za tyto SMSky a za tyto zprávy. Děkuji moc krát, děkuji a budeme se snažit. Jako pokud nebudeme rozbití, zavření a podobně, tak budeme fungovat dál a budeme dále pomáhat sami sobě, ale svým přátelům, známým a jak jsem říkal, každému, kdo o to stojí. No a já vám mohu slíbit, paní Ivo, a všem ostatním, že určitě na pana Přichystala zase za nějaký čas telefon použiju. Tak a teď ten telefonát. Teď se slyšíme. Dobrý večer. Já mám na vás, pane Kapal, jednu připomínku. Prosím vás, včera v nočních hodinách, protože vy rádio neposloucháte, ani televizi, já jsem teda při ní usínala, tak jsem jenom zbystřila pozornost. Bývalá paní ministryně spravedlnosti Válková jasně řekla několik věc, že byli pověřeni jako vláda, aby přesvědčili občany o tom, že je třeba podepsat Istanbulskou úmluvu, já jsem to četl. Ano. Prosím vás, to je úplně úděsné. Prosím ve vašem rádiu, jestli by mohl pan Kobza znovu upozornit občany, kteří to neslyšeli, o jakém nebezpečí se jedná, co nám hrozí. Přeji vám krásný večer, děkuji za pořady a mějte se. Naschledanou. Naschledanou. Tak, teď jsme se slyšeli. Já nevím, jestli Jirka Kobza není nedovolené, zkusím mu zavolat. Nicméně, ano, já jsem to taky četl, že paní Válková to chce prosadit, ale řeknu to ještě jednou pro uklidnění, nejenom paní telefonující. Už před časem prezident Miloš Zeman prohlásil, že veškeré úmluvy, teda veškeré body v Istanbulské úmluvě jsou obsaženy v českém právním řádě a že není potřeba ji přijímat. A pokud by prezident Miloš Zeman dodržel slovo, a já chci věřit, že by dodržel, i kdyby parlament tuto úmluvu, strašlivou úmluvu schválil a nepodepsal prezident, tak platit nebude. Tak jenom k tomu ne tomu. Tak další to bylo mimo téma, ale také důležité. Další otázka, pane Přichystale. Dobrý večer, zdravím vás oba pány a chtěla bych se zeptat, kde je možnost sehnat knihu pana Přichystala. Jinak skvělý program. Děkuji, Ludmila z Jižních Čech. Takže, pane Přichystale, prosím vás, řekněte tu adresu toho nakladatelství. Ne, ono je nesmírně jednoduché, protože knihu vydala nikoliv, že bych si to vydal sám, vydalo nakladatelství Česká citadela. Jo, a toto nakladatelství má velmi dobrou spolupráci se všemi knižními velkoobchody, to znamená, kniha šla do všech knižních velkoobchodů a přesně do všech knihkupectví, které si to objednalo. Na internetu, když se podíváte, zadáte Přežít nebo zemřít, najdete 20
internetových obchodů, které to prodávají. Je to opravdu velmi jednoduchá záležitost. Opravdu velmi jednoduchá. Skutečně tak. Na internetu, když to zadáte, tak vám vyukne na vás x odkazů na internetové knihkupectví nebo velké obchody, které to prodávají. Je všude k dostání, takřka všude. Vyčerpávající odpověď. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Radek Iliáš, Zábřeh na Moravě. Já jenom chci říct jednu věc, mě to říkala babička, mě je teda už 55 roku, a babička mě, když mě vychovávala, říkala, že za války zachránil by mlýnek na kávu, protože na dědině sehnala obilí, ne mouku, ale prostě přinesla si zrno a doma si namlela mouku a mohla si upíct chleba. Jinak doma je základ mít sušený mlíko, sušenou bramborovou kaši a cukr. A sůl. Se dá přežít normálně 14 dní. Jinak moc krát děkuju za nádherný pořad a jdu poslouchat rádio. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Já jenom, pane Přichystave, vy to všechno popisujete v té knize, kterou jsme teďka o něj mluvili. V podstatě, co říkal pan kolega, nelze než souhlasit, a je to tam jinak napsáno, ale v podstatě je to tam, ano. A samozřejmě 14 dní může být málo, my potřebujeme přežít déle jak 14 dnů, že jo. Takže má pravdu v tom, že 14 dnů se dá přežít, ale obávám se, že 14 měsíců žít jenom o tom, co říkal, asi by byl problém, je to lepší do toho dát i další zásoby, které máme. Všechno to tam v té knize je, já ji budu číst, jak mne dočtu Norimberský deník. Další SMS-ka, dobrý večer, vážení. Například za varšavského povstání vyráběl odboj kopie britských samopalů Sten, ale i jiných zbraní. Na YouTube je vidět trend těch, kteří jsou si vědomi toho, že štěstí přeje připraveným a že bezpečnostní složky evropských států žádnou reálnou ochranu a obranu například před zdivočelými hordami migrantů nezajistí. Jsou tam i návody na kvalitní výrobu v amatérských podmínkách. Měli by zodpovědní lidé uvažovat i o takové alternativě. Díky, Jirka Pardubice. No tak, zase nemohu nabádat k trestným činům. A výroba zbraní, byť pro vlastní potřebu, pro vlastní obranu, je pořád kodifikována v našem trestním řádu jako trestný čin. Jo? Čili prosím, toto druhé ponechám na vlastním uvážení každého a rozhodně to doporučovat nemohu. Jo? Ale oficiálně. Takže prosím, nechtějte po mně, abych dal doporučení, vyrábějte si doma sami zbraně. A co se týká té první části toho dotazu, tak samozřejmě podívejte se na Francii. Ve Francii už dlouhou dobu panoval a možná ještě panuje, ono už to tak nějak zaniká, výjimečný stav. A i za doby výjimečného stavu, ti ani vojáci, francouzští vojáci, nejsou schopni ani sami sebe. To je ten případ, kdy ochránit. Vemte si ten případ, já nevím, je to možná rok a půl, kdy nastupovali vojáci do autobusu, najel do ně nelegální migrant, jo, spoustu zranil a bez toho, aniž by padl jedinej výstřel, tak zase v poklidu vody, přičemž jich asi 13-14 zranil. Prostě ti vojáci nebyli schopni ochránit sami sebe. Natož pak policisty. Vemte si, že policisté jsou dneska opravdu na západě jako lovná zvěř. Jo. Takže má pan kolega naprosto pravdu. Obávám se, že policie není schopná bránit sama sebe, natož pak občany. Takže ano, je to tak. A co se týče té výroby zbraní, tak naším častým hostem je bezpečnostní expert Jan Skalický. Je to expert přes zbraně a zákony. A opakovaně tady říkal našim posluchačům, že podle současných zákonů lze na občanský průkaz člověku staršímu 18 let, občanu České republiky, tak je možné si zakoupit perkusní revolvery. A doporučoval perkusní revolver Derringer dvouhlavňový, který nemusí mít zbrojní pas ten držitel, je to jenom na občanský průkaz a na oznámení té prodejny. Takže ti lidé, kteří se chtějí mít čím bránit, tak je dobré si koupit jeden, dva tyto dvourané revolvery perkusní a mít je doma zkrátka, protože 4 rány dokážou už hodně útočníků zahnat. Takže máte nějaký jiný názor na to, pane Přichystale?
Ne, v žádném případě nemám jiný názor. Samozřejmě souhlasím. Každá zbraň je lepší než žádná zbraň. Jo? Takže a pokud bude útočník vědět, že jsem nejenom ozbrojen, ale zároveň připraven pro svoji obranu tu zbraň efektivně využít, tak si to dvakrát, třikrát rozmyslí, než mě napadne. To je z logiky věci, že? Ano, když budete vědět, že když mě dáte jednu facku, tak dostanete pořádnou do zubu nebo rovnou čtyři, tak jako proč byste to dělal, abyste mi tu facku dával, že? To by nedávalo smysl. Přesně tak. A oni ti útočníci, aspoň to vidíme v té západní Evropě, tak oni počítají s tím, že se nebudou lidé bránit. Bohužel ta západní Evropa už je tak pokřivená na případě toho amerického černého rapera, kterého opakovaně napadal pakistánský nebo afgánský útočník a kopal do něj a oni přes ním odcházeli. A on tak provokoval ještě s jedním, až se ten černý, a znovu opakuju, černý afroameričan, aby byl přesný, naštval a oba dva zmlátil. Představte si, on byl zatčen a bude souzen. Jo, to je absurdita. Přesně to je tak. Naprosto absurdní. Vy to máte stejné, jak s tou převaděčkou, tou raketovou, že ano, kapitánkou, ano, ano. Ona si říká kapitánka humanitární lodi, jo, podle mě je to prostá převaděčka, pašeračka lidí. Ano. Jo, ta je navržena pomalu na Nobelovu cenu a český kamionista, který nevědomky prostě se mu dostali nelegální migranti do vozu, tak dostal 2 roky natvrdo. To už je naprosto výsměch jakékoliv demokracii, jakékoliv soudnictví, soudnosti, čemukoliv, právu. Jo, normálnosti. Jo, to už prostě, to bychom museli se tady rozčilit, na to asi nechceme, že ne? Přesně tak, tady už v podstatě v té Evropské unii právo nefunguje. Na tohohle toho, když jste vzpomněl toho kamionáka, který za to nemohl, tak na toho se každý vykašlal, ale když tam v Pakistánu jedna taková prostitutka, která se tím i živila, netajila, pašovalo 9 kilometrů heroinu, tak tam jezdí senátoři a poslanci a starají se o její, aby se jí v tom vězení dostalo 8 let, pak i 8 měsíců, pak i to snad o 10 měsíců schlásili, zmírnili a tak tam jezdí. No tak kde to žijeme? Na toho kamionáka se vykašlou a na prostitutku, pašeračku drog, tak tam zajezdí za ní orodovat. Je to svět vymknutý z kloubu, pane Přikystale. Já bych použil ještě jiné pořekadlo, ale protože jste slušné rádio, tak radši budu mlčet. No. Další dotaz, nebo spíše názor. Pozdravuju pana Kapala a pana Přichystala. Pane Aleši, když přijde bojová krize, je už potom naší povinností se bránit? Přece i zákony nám umožňují lidu, abychom se při napadení bránili. Můžou se bránit muži, ženy i děti. A měli by bránit svou vlast. Do toho obraného boje si vzít i vidle a kosy a tak dále. Tak přísahám, má rodina i já, píše paní Irena. Skvělé, paní Ireno, vynikající. Přesně máme stejné názory. Vy jste v podstatě domobranec, ani už o tom víte. Vy jste typický domobranec. Ano. Vy kdybyste dneska vstoupila do domobrany, tak hned vám dáme funkci velitele, protože věřím, že za váma lidi půjdou. Ne, opravdu děláte to velmi dobře, ano. Velmi dobře a chápeme to naprosto stejně. Přesně tak. Hlavně bychom opravdu všichni měli začít od sebe, domluvit se, budeme chtít sebe chránit, pokud ano, tak musíme pro to něco udělat, protože teď tady dneska několikrát padlo, buď to budeme připraveni, nebo nebudeme. Když budeme připraveni, budeme schopni se bránit, nebudeme připraveni, tak nás velice rychle přemohou. Takže my všichni, co jsme tak nějak se shodli na tom, že chceme být i nadále, prostě chceme, tak musíme se připravit. Chceme se bránit, musíme se připravit. Já se přiznám jedné věci. Já jsem před nějakými 4-5 lety uvažoval o emigraci z Evropy. Jo? Že úplně půjdu pryč někde, kde opravdu nás nedostihnou ty problémy, které teďka v Evropě jsou a k nám se přesunou. Jo? A bylo mi to manželkou rozmluveno. No a když už teda jsem si to nechal takhle rozmluvit a už dneska o tom ani neuvažuji, tak jsem říkal, no dobrý, ale když už tady zůstanu, tak samozřejmě není možné, abych tady zůstal bezbraný. No, začal jsem nějakým způsobem
přemýšlet jak, pak jsem zjistil, že je tady domobrana, vstoupil jsem do domobrany a tak to pokračovalo dál a dál vlastně, že dneska předávám své znalosti, zkušenosti právě v těch přípravách dále. Takže vidíte, že když už se člověk rozhodne, že tady chce zůstat, chce tady žít a chce tady přežít, tak musí také proto něco udělat, protože pravděpodobnost, že bude nějaký opravdu velký problém a nepřipravený člověk to bez úhony přežije, možná jo, ale za jakou cenu? Já raději opravdu zemřu hrdej a zemřu v boji, než abych někde v podstatě byl s něčím otrokem. Říkám to zcela otevřeně a každému. To je můj názor. Mám naprosto stejný názor a ještě dodám větu, která zazněla poprvé ve 30. letech minulého století a pronesla jedna stará paní kdesi ve Španělsku. Jmenovala se Dolores Ibaruri a prohlásila, je lepší zemřít v stoje, než žít v kleče. Bylo to za španělské naprostý občanské souhlas. Války. Naprostý souhlas. Tak, další dotaz. My má domobrana nějakou aplikaci Domomilu? Nebo respektive neplánují nějakou, že by to píplo, kdyby hrozilo nebezpečí, lidé nemohou bohužel kontrolovat stav ohrožení u PC. Děkuji, Petr z Prahy. Děkuji moc za skvělé vysílání a moc vás oba zdravím. To je divné, Válková byla vždy proti. Co pak jí kdo slíbil té tetě? To by mě, pane Petře z Prahy, taky zajímalo, co paní Válková dostala slíbeno za funkci. No, jinak otázka na vás, pane Přichystale, nějaká ta aplikace. Výborný nápad, budeme o tom uvažovat, ale musíme také víc toho, že my nemáme ani korunu dotace, my nemáme ani korunu vodníka dyny, než co si sami mezi sebou uděláme a vybereme. Jo? Takže to je trošičku poněkud limitující, pokud by se našel sponzor nebo našlo se někdo něco, co nám finančně pomůže, tak samozřejmě je možné všechno. Ale zatím všechno si hradíme naprosto ze svého, anebo si to děláme sami na koleně. Jo, tak je potřeba takto uvažovat. Ale pokud by třeba někdo nám pomohl tu aplikaci takto vytvořit, budeme moc rádi. Skutečně každou nabídku pomoci pro společnou věc vítáme. Jo, tak to říkám otevřeně. Takže ano, ano, je to vynikající nápad. Ano, kdybychom mohli to nějak zrealizovat, určitě to takhle zrealizujeme. Je to výborný nápad, děkuju. Tak jste na tom jako my taky nedostáváme žádnou dotaci, na rozdíl například od romského rádia, které poslouchá asi tak 10-8 lidí a to dostává, dělají to dva Romové a dostávají ročně 1,75 milionu korun dotací od státu, ze státního rozpočtu. My vysíláme pro strašnou spoustu lidí a nedostáváme nic. Zase máme skvělé posluchače a ty nás svými příspěvky, za které děkujeme, máme dneska posledního, takže vám touto cestou, vážení přátelé, kteří jste nám přispěli, děkuji a bez vás bychom vysílat nemohli. Ono to není totiž vůbec nic laciného, ale to vy víte. Takže ještě jednou moc děkuji, ale vrátím se k otázkám. Dobrý večer, pánové. Děkuji panu Přichystalovi za perfektní knížku. Přečetl jsem ji za víkend jedním dechem a pěkně mě zdravě nakopla. Rozhodně doporučuji. S pozdravem váš stálý posluchač Josef ze středních Čech. Pane Přichystale, to byla pro vaši knížku velká poklona. No děkuji. Pokud jako fyziologický úkon je nakopla a ne něco jiného, obdobného, tak jsem opravdu velice rád, jo. I když se divuji, že to někdo udělal na jedno posezení nebo na jeden zátah, protože není to kniha, řekněme, optimistického rázu, proto v zájmu duševního zdraví svých čtenářů doporučuji spíše to číst jakoby na pokračování a pokud možno ne večer z důvodu toho, aby nebyly nějaké pak divoké sny, jo. Takže spíše, ale moc krát samozřejmě děkuju. Teď to odlehčuju, protože jsem to já. Děkuju. Já teda to dělám tak, jestli můžu. Určitě. Že já takovéhle knihy, podobně jako knihu od Ivana Kratochvíla nebo brožuru od Ivana Kratochvíla, tak já ji čtu několikrát. Protože poprvé ji čtu stejně jako pan Josef, rychle, protože jsem zvědavý. Já jsem zvědavý člověk. A takže to čtu rychle. A po druhé,
potom už tu knihu čtu tak, že se snažím si do té paměti ty pasáže co nejvíc dostat. To znamená pomalu a pozorně. A asi to chce opravdu to číst na pokračování a ne na noc, protože opravdu je to kniha, která hovoří o tom, jak si zachránit život a přežít, anebo nic nedělat a pak zemřít. No jo, ale víte, já jsem se setkal, když jsem tu knihu psal, i řada lidí mě jako říkala názor, no ale já v takové prostě nové společnosti, tak jako po té pohromě, ať je to po válce, že jo, po atomové válce, nebo tak, říkala, ale já už takové společnosti nechci žít prostě. Já říkám, no dobrý, tak to je v pořádku, ta kniha není pro tebe určena. Já to i v té knize někde na začátku píši, že ta kniha je určena jenom pro ty, kteří se rozhodli, že i v něčem novém, který samozřejmě se může velmi odlišovat od toho, co dneska známe, co vidíme, v čem žijeme. Skutečně to může být úplně jiné, dokonce bych řekl šílené. Jo? I nejhorší science fiction filmy se můžou být proti tomu lehký čajček. Ale přiznám se, že prostě ten člověk má v sobě něco jako půd sebe záchovy. Jo? To znamená, možná, že i ti největší hrdinové, kteří dneska se kasají a říkají, ježiš, já už v tom nechci žít a to já radši umřu, než bych to viděl a pokud by měla být válka, tak já si vylezu na balkón a budu na to koukat, protože už takový divadlo v životě neuvidím. Možná, že takový lidi právě první se s proměnutím posedou strachy a první budou zhánět nějaké informace o tom, jak přežít. No ale já se obávám, že pak už bude pozdě, že jo. Na nějaké přípravy, až ten průšvih tady bude, už bude pozdě, no. Takže v první řadě bych doporučoval těm lidem, aby si uvědomili ve své hlavě, fakt chci umřít, fakt chci raději umřít a pokud nechci, no tak ale proto něco sakryž musím udělat, abych neumřel, aby něco opravdu se zachránil. Že vlastně tak je jako burcující. Zaprvé, aby se lidi zamysleli a řekli si jo nebo ne, a když jo, tak proto něco udělali. Však protože také... já se omlouvám, že toho skočím, teď jsem se tak nějakým způsobem rozohnil, nebo rozjel, jo? Protože představa to, že my jako domobrana spasíme tady jako tenhle ten národ je samozřejmě nesmyslná, jo. My platíme všichni daně, i my odvádíme státu nemalé daně a očekáváme, že to udělá stát. Když ten udělá stát, tak my to za ně neuděláme, jako. To znamená, pokud někdo má představu, že přijde někde v nějaké krizi za domobranu a řekne dobrý den, tak mě tady máte a my se o něj postaráme, to opravdu nejde. Jo, my na to ty zdroje nemáme, my máme zdroje opravdu pro sebe a pokud bude někoho přijmeme, tak jako komu někomu pomůžeme, tak jenom někomu, kdo skutečně se sám na to nějak připravil a nepřijde, jak se říká, s holým zadkem, ale přijde opravdu částečně, aspoň částečně připravený. Jo, my nemáme na to, aby jsme pomohli prostě všem v této republice. O toho je tady stát, který na to má nezměrné prostředky. My nemáme nic z toho, co má stát. Jo, takže představa, že my jako domobrana budeme stát zachraňovat, zase říkám ne, na to nemáme, ani to není naším cílem. Každý si musí pomoci sám a jedině co jako domobrana můžeme udělat, že opravdu pak se dáme s těmi lidmi, kteří se sami připravili a sami něco mají dohromady, abychom nějak přežili. Ale nemáme na to zdroje, abychom zachránili všechny. To říkám otevřeně, nemáme. A ono to ani není možné v podstatě. Tady... Není to možné. Tady není, to, není. O tom píše i tady posluchačka Monika. Dobrý večer, pánové, děkuji za hezký pořad. Stát by toto měl řešit, ale oni radši už 3 měsíce řeší kulturu, píše paní Monika a dodává, lidé se budou bránit. Západní Evropa je naštěstí jiná. Já bych řekl na neštěstí jiná, ale než my Slované. My se nedáme. Já věřím, že my Slovani se opravdu nedáme. Co říkáte? To mohu potvrdit, nedáme. To by si měli poslouchat i v Bruselu nebo kdekoliv, nedáme. Jestli někdo z nás počítá, že se necháme ostříhat jako ovce v Německu nebo ve Francii nebo jinde, říkám otevřeně, ne, nedáme se. Nebude to stát s náma jednoduché. Vůbec to s náma nebude jednoduché. Nedáme se. Ano. Přesně tak. Oni jsou Slovani totiž takový... Víte, já jsem četl kdysi krásný přirovnání od jednoho filozofa, jméno si nepamatuju, který o Slovanech prohlásil. Slovani jsou jako proutek. Když se ozve, nebo když přijde silný vichr, ten proutek se ohne. Ohne se až k zemi. Reje držkou v zemi. A když trošku ten vítr pomine v domnění, že už zlomil ten proutek, tak on se zase zvedne, vymrští a tomu, kdo ten vítr rozpoutal, vysekne oko. To jsou Slovani. Ano, prosím. To jsme my. To jsme my, ano, přesně tak.
A keci o tom, že my jsme namíchaní, že tady jsou Keltové, Germáni, mně je to srdečně jedno, co máme v DNA, co máme v genech. Já se cítím jako Slovan, chovám se jako Slovan jsem se narodil, jako Slovan žiju a jako Slovan taky umřu. Jednou. Tak. Krásná slova, naprosto s něma souhlasím. Máme tady další telefonát, tak ho vezmeme. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se dobře? Ano, slyšíme se velmi dobře. Perfektně. Tady Otoman Zlínský. Zdravím vás, pane Kapale, i pana Přichystala. Pořád velmi, velmi kvalitní a velmi reálný a věci. Chci říct jednu věc, jako se teďka krásnou větu o Slovanech, ale bohužel tady jedna věc, že ten proutek se možná ohne a možná se potom narovná, ale když ten proutek nebude mít z čeho žít, to znamená, když nebude mít vodu, tak uschne. A největší problém v této zemi začíná být ne teďka, poslední 24 roky, ale už 15 let se tady ztrácí voda. Je nedostatek srážek jak zimních, tak letních a bez vody budeme naprosto vyřízení. To znamená, chci říct, na co bude potřeba bránit Saharu. Stejně tu Saharu nikdo nebude atakovat. Pane Otomane, já jsem přesvědčen o tom, že ta voda se sem vrátí. Jo, ono by to chtělo taky, ale maličkost zaklikatit potoky, jako byly, zaklikatit řeky, udělat ty lužní lesy, záplavová území. Nic jiného to nechce. No máte pravdu, ale tady bylo řečené, že souhlas, jo, tady bylo řečené, že když by už někdo atakoval naše zahrádky, naše zdroje, nějaké ty skupiny všelijaké, tak samozřejmě tomu, že vláda nebo že pan Přichystá říkal, že se obává, že stát už v té situaci by nebyl schopen dělat nic, ale přesně ohledně těchto věcí, které se teďka jmenoval, jak jsou ty lužní lesy a tak dále, tak tady se o tom s odpuštěním 5 let kecá a nic se proto nedělá. Každý den vidím, jsou všude kolem sebe, že se nám mudruje o poldrech, ty poldry nikde nevznikají a všechna ta voda, ta dešťová voda odtéká do těch kanálů a vlastně pryč. Takže tady je to špatné a toto, v tomto by se mělo asi tlačit nejvíc na současné činitele, anebo potom, jak jsem řekl já v jednom pozadu, tady už skoro není na to čekat. Tady už se musí, oni nám to zadarmo nedají, ti, co tomu teďka vládnou. A oni tomu nerozumí. A tady je jediné řešení, nezlobte se na mě, ale opět vyjít do ulic. Ať se to slučuje s demokracií nebo ne, ale tady už začíná jít opravdu, já osobně si myslím do tuhého. Pan Přichystá říká velice správně, on je připravený. Já jsem připravený taky. Já už jsem na to připravil delší dobu, ale tu prevenci, jakou si mám, ale to, že já pro to něco udělám, je strašně málo. Není to státotvorné, musí to jít někde z vyšších míst, asi tak, a ty vyšší místa, bohužel, jak se na to dívám, tak oni nám to zadarmo nedají. Víte, já jsem přesvědčen o tom, pane Zlínský, že lidi vyjdou do ulic, až jim začne lidově řečeno téct tlustý do tenkejch. Přesně tak. A zatím se mají moc dobře. Jestli do toho můžu vstoupit, to už zase bude pozdě, že jo? To už vlastně tak. Problém bude velký, bude tady a na řešení, třeba řešení tohoto, co vy říkáte, je dlouhodobé. Jo? A ve chvíli, kdy se lodí naštvou, kdy opravdu už bude zlé, tak je na řešení tohoto už poněkud pozdě. No, no na tohoto problému je pozdě, ale dřív se ty lidi nezvednou. Nezvednou. Bohužel, je to tak. Včera říkal, pane Kapale, včera pan Blažko to řekl hned na začátku pozadu. On říkal, že to je sice hezké, že si píšeme maily a kde jsme co našli a že si stěžujeme a tak dále, povídáme si o tom, ale on to řekl, musí se prostě vyjít na to náměstí už. Tady nic jenom nezbývá. Teďka v této situaci. Ano, máte naprostou pravdu. Pan generál to řekl včera, řekl to správně. Musí se tak donutit ta vláda a vůbec ty představitelé, aby dělali něco konečně už opravdu pro záchranu lidí, ale s tou vodou to už je, řekl bych, za 2:12. Tak. Tak jo, děkuju za pěkný pozad, držím palce a přeju všechno dobré. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Díky, nashledanou. Máte ještě, pane Přichystale, něco? Já mám vždycky, ale nebudeme už obtěžovat. Myslím, že dneska to slyšeli posluchači dost a dost. Já bych rád dodal ještě, tak, co vám přišlo, aby jsme uspokojili lidi velice rychle.
Ahoj, co se týče zásob, pade raději mít a nepotřebovat, než nemít a potřebovat. S pozdravem Pavel píše. Tak a poslední SMS-ka píše naše posluchačka Marta. Dobrý večer, pánové. Děkuji za krásný pořad panu Přichystalovi za radu. Obrátím se o jeho knihu a začnu dělat zásoby. Asi je budeme potřebovat. Vaše posluchačka Marta. Takže pane Přichystale, to je tečka. No já mnohokrát děkuju, protože pokud alespoň jeden člověk na základě tohohle pořadu se začne připravovat a třeba kdyby k jednou něčemu, nedejš to bože, vzniklo, něco se stalo a ten člověk byl díky tomu připravený, tak myslím, pane kolego, že jsme udělali oba dva dobrou práci. Já si to myslím taky a já ještě na závěr bych se chtěl jenom zeptat, aby to slyšeli i naši posluchači a jejich hodně. Jestli zase za nějaký čas si můžeme vybrat jedno nějaké téma, o kterém bychom se bavili, jo, z té vaší knížky je to nespočet témat, o kterém bychom se bavili podrobněji a udělali si podobný pořad znova. Budu moc rád. Já děkuji a přeji. Já vám děkuji a přeji dobrou noc. Já vám přeji, aby se vám vaše práce dařila a děkuji. Taky přeju dobrou noc. Tak, nashledanou. Nashledanou. Vážení přátelé, takže to bylo dnešní povídání s panem Alešem Přichystalem. Já si myslím, že to bylo opravdu potřebné, protože nevíme, co se na nás chystá, ale ta situace dobrá není, to víme všichni. Takže já se s vámi taky pro dnešek loučím ze studia Beta. Přeju vám, ať se vám naše další dnešní i další a potom vám přeji dobrou noc.